Čau lidi. Zrovna jsem si k tomu sedl, zapnul jsem hru, ta se vesele začala spouštět, spustil se úvodní intro, jak se tam objevuje takový to logo jejich, nevím, jestli jste to viděli. A v tu chvíli se mi seknul počítač a 6 minut jsem tady čekal a tupě zíral na obrazovku, než se to uráčilo rozjet. No nic. Dám si tady načíst hru. Musím zjistit, která pozice je poslední, to bude asi tadle. A můžu pokračovat teda konečně. Měl bych tam mít nějaký nový věci. A vzpomněl jsem si, že jsem chtěl nahrát do téhle hry ty vylepšený auta. Když už teďka vím, jak vypadají tyhle normální. Což mají být auta z Xboxu. Ale samozřejmě jsem si na to vzpomněl až pozdě. Takže smůla. Co to nemůžu vzít? Oj, já mám tohleto. Sakra, mám věcí. Dejte mi nějaký auto. Takže to zkusím až příště. Ono mi to pravděpodobně rozbije zase celou hru a ne, půl hodiny mi to nepůjde spustit. Hele, tohleto chtěli do garáže. No takže já to tam odvezu. A to odvezu do garáže, začnu tam pomalu ty auta plnit, ale taky jsem se dočet, když jsem četl o těch garážích, o té jedné garáži, ona je tady asi jenom jedna teda. Že to chce nějaký speciální auta, jako třeba fichtla na pizzu, na rozvoz pizzy, limuzínů, který tady jsou někde zaparkovaný, toho fichtla bych možná i našel. Jenže, jakmile si vemu... Jo, počkej, teď já si tu misi neberu vůbec, já tam prostě vemu to auto a jedu tam. Tak já nevím, co to tam leli. Že oni zmizej prej, jakmile si tu misi vemu. Tudy asi ne, ne. Já jdu ještě dál. No, tak nevím, co to plácali, že zmizej ty auta. Možná to bylo k něčemu jinému, ale vím, že tam psali o limuzíně a o tom fichtlovi na pizzu. No, uvidím. Když nezmizejí teď, jakože ne, tak asi zmizejí někdy jindy, no. Já jedu blbě, ale to nevadí, protože já si tady aspoň vyzvednu bazuku. Zase tomu říkám bazuka, teď by bylo úplně nejlepší, kdybych s tím autem zajel tady do toho bazénku. Asi nevemu. Já už asi, protože mám tohle, to je nejtěžší, takže si nevemu, no. Tohle je důležitější. Je, stejně odprásknou, za chvíli nebudu mít nic, tak... Si sem zajedu potom. Takže já musím jet takhle. V tom Malibu už jsem všechno vyřešil, teďka budu muset jezdit za Filem, ale nejdřív teda si tohleto uklidím do garáže, podle seznamu. Už jsem tady, sakra. Tak. Takže já to musím dolů. No jo, tady vlastně do té budovy to nejde uklidit. Tam není vjezd. Tady si můžu přelakovat. Tady. Tak. Dobrý, takže Landstalker, Esperanto Stallion, Rancher, Blista. To není moc. To je takový není vůbec. Tady není ten stretch, což by měla být ta limuzína, tak to je k něčemu jinému. No. Zdravím Killjoy do chatu. Už si koupil Amigu. No já si furt tady pamatuju, že jsem tady parkoval všema možnýma autama. To jsem parkoval si jenom tak, že se mi chtělo. Protože jsem se ani normálně jako poctivě zajet nedá. No si jo, já si to rovnou uložím, když už jsem tady. Ne, tohle si nechám. Tady další pozici, tak. Tohle bych si mohl vzít, sice je to obyčejný. Ještě tam máš klasický mise, nebo už jedeš jen sandboxový úkoly, co se kde objeví. Ještě jsem to nedohrál, takže ještě jedu. Ještě se mi tam objevilo Pčko, to je Phil. Za ním jsem ještě nešel, protože jsem našel zrovna auto, který se mi hodilo do garáže. Tak jsem mu sem šoupnul. Teďka jedu za ním. Je
jestli nepotkám zase nějaký auto ze seznamu. Ale to asi bych teďka nepoznal, leda, že by to byl ten velký Jeep. Nebo Blista, Blistu bych poznal. A Jeepa bych taky poznal, to by měl být ten Landstalker. Takže teďka poprvé jedu za Filem. Když jsem dokončil mise z Malibu. Takže uvidím, jo, ten myslím bydlí na tom vrakovišti. Uvidím, co mi řekne. Já nakonec stejně zjistím, že už dřív jsem to Vice City dohrál. A přitom jsem si myslel, že jsem ho nedohrál, že jsem ho tak zkoušel pár misí na začátku. A jak furt pokračuju dál, tak zjišťuju, že jsem ho asi hrál docela dost. To je byla taky zbraň, to se taky nemůžu vzít, protože mám plnou. Taxíci, tady si vyberu prachy, když už jsem tady. Doufám, že mě tady nikdo neodpráskne. Kolik tady je? 5 litrů. Tak rychle pryč. Samotnou Amigu nepotřebuju, spíš vybavení do ní je potřeba. Já jsem na ní koukal, jak si říkal, na to Let Go. Vypadala docela zachovale. Asi měl schovanou někde celou dobu. Takže další mise. Boomshine Saigon. No, to zní hezky. To bude asi bouchat něco. Don't you worry about the smell. You just watch this. Shitty cheap badness or something. There's some more on the bench. On se odpráskne, ne? Ta-da! Oh, damn! Si urval ruku, blbec. Přežije to, doufám, já chci, aby mi dal nějaký tank nebo něco. Filovo zdraví. Zavezo do nemocnice, rychle, ježíš. Nic nevidím, jak to. Jsem asi otřesen. A ještě se to řídí nějak úplně gumově. Ježišmarja. Takže jsem pod vodou. Radši pojedu po silnici, ne žádnýma zkratkama. Co to, tak tohle si teda nepamatuju. To bych si určitě zapamatoval. Asi jsem všechny mise z Malibu dřív neudělal. Do nemocnice tam ani netrefím. GTA 3, tam bych trefil do nějaký nemocnice, aspoň na tom prvním ostrově, ale tady... Tady ani ne, ale tam už to je. On mi chcípne? Ne, to zvládnu. Musím jinam. A to zdraví mu asi neubejvá, jenom když bourám možná. Ne, ubejvá, sakra. To nemůžu stihnout už. No, tak to zhebne. Hele, ale já už jsem tady. Jo, jsem to stihnul úplně na poslední chvíli. To bylo všechno. Můžu si kupovat zbraně, ty budou pěkně drahý. 4000 jsem dostal. Už mám 71, můžu si koupit sklad. Třeba tam budou další mise. Musím nakoupit všechny budovy a zjistit, kde mi ještě nějaký mise zbývají. Takový SCSI kit od DCE, to je priorita číslo 1. Já jsem snad v životě ještě neviděl ten SCSI disk na vlastní oči, jenom jsem o tom vždycky čet.
první chvíli, když jsem viděl inzerát s Amigou a Benešovem, tak mi prolítlo hlavou, jestli to nemůže být něco z pozůstalosti Ošlachy. No, to asi ne. No, jako on se s ním taky znal, že jo? Tak se Šlachou se znal každej, no. Ale to bude asi jeho normálně, no. A já musím najít sklad. To bude zase... Není to tohle? To ne. Ten sklad jsem našel tady, to bude. Ten moc žlutý, to budou taxíci. Nebo ne? Asi jo. No, jsou taxíci, sakra. Já musím asi předně někam, protože... Vždycky, když jsem hledal ty taxíky, tak jsem našel nejdřív ten sklad. Hele, ne, tady se nejdu najíst. To už jsem tady zkoušel a dopadlo to špatně. A stejně jsem se nenajet. No, tak teď já nebudu moc najít ten sklad, nebo že by to... Tamhle je něco žlutýho, to bude ono. No, tady to je. Zbydeme 1000. A doufám, že dostanu nějakou misi. Tiskárna, aha, tady si vytisknu prachy. Aha, něco se děje. Ale Phil? Chce mi poděkovat, no, ale nic mi nedá. Jo, jsou tady mise, tak je to dobrý, rovnou si to uložím teda. Nikde nikdo, jo. Tady se určitě tiskly prachy. Tam nemůže být nic jiného než prachy. Mr. Vassetti? Hey, you bought the old printworks? Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life. You planning on selling the old machinery? Breaking it down? I'm thinking we might print something. A newspaper, a magazine. Oh, crap, Sonny. Low grade crap. No já to věděl. Už je to tady. You know, I've been doing it on a small scale for years. Really? Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida. A syndicate? Syndikát bude dělat problémy nebo co? Sejmu. Co jsem to tam zahlíd? Nebudu hledat, doufám, někoho, kdo mi s tím pomůže. Nechci. Když použít taxi, který tě zavede k cíli. A teď je to stá 9, jasně. K mě tam zaveď. A tady mám totiž pořádnou bouchačku. Radši si ji připravím, kdyby bylo potřeba něco řešit. Jsem doma. Si vyzvednu prachy, tady bude hodně. 10 litrů. Tak už jsem zase bohatý. No, uložit si to nemůžu, takže musím pokračovat, protože jsem už v misi, no. Zase tenhle ten prdola, toho bych měl odprásknout, ty mě akorát otravuje tenhle ten. All I know about dodgy readies is to try and supply the plates. Ah, fuck! You know, they've got a shipping company down the docks. Ah, the boss man would know when the plates are coming. Ale teď, když po něm chci vědět, kdo prodává desky, tak on bude vědět, že já chci tisknout prachy. To není dobrý. Jsem mu neměl vykecávat. Běž k lodi. Ne. Nebudu muset, doufám, jezdit lodí. Tak mi nic nepřibylo za tu dobu. Lodě nesnáším. Dejte mi auto. Říkal jsem auto, ne tady tu loď. Na suchu. Dobře, no. Když nic jiného není, tak si vemu i loď na suchu. Hermes se to jmenuje. Musím se zase dívat na názvy těch aut. Abych věděl, kdybych náhodou sednul do něčeho, co bylo na seznamu. Třeba Esperanto. Ještě to vemu, ne,
Nebo jo? Podívám se na mapu. Jsem tady, jedu tam a mám je tam, takže můžete klidně tady tudy. A cestou si vyzvednu prachy ve vile. A taky si musím přesednout. Asi u vily si přesednu, protože tady tím jezdit teda opravdu nechci. Tady se musím zahnout už. To bylo na milimetr přesně vyměřený, jak jsem to tam střihnul tím zadkem. Tady jsem si nepoškrábal to světlo zadní. Je, to byla blista. A jsem v misi, nemůžu brát auta teďka. Takže je jenom taková odbočka. Radši jdu pěšky, tohle se nedá. 5 litrů. Ano. Pořádný auto. Tak, možná jsem si mohl připravit do ruky tam tu bouchačku. A to ještě nic zlýho se snad dít nebude. No, pěkně jsem mu dal. No, už mu to hoří a udělá bum. Tak, neměl mi jezdit do cesty. Tak, už jsem zase tady na té půlce, kde už to znám jak svý boty, skoro. Horší je, že už nevím, jakou budovu další si koupit. To byl asi poslední, o který jsem jakž takž věděl. A další už nevím. A to bude s tou lodí něco. To je úplně jasný, že se tady něco musí dít, když tady jsou ty nájezdy. Já si to vemu do ruky radši. Nemůžu s tím běhat, to je jasný. Cože? To jsem nečekal. Kde je? Já myslel, že je to tady míru milovný. U nich je tam asi nekonečno, mám takový dojem. Sakra, kam mám jít? Nahoru musím někudy. No, za stolik mi neubrali. Já mu to radši druhou stranou, to nebudou čekat. Co se to zase děje? Už nějaký alarm. To nikdo není? Co poldové, jenom dva. To dobrý, vrtulník nehrozí zatím. Někdo tady furt někde pifá. Ale nikoho nevidím. No, zase je to furt lepší, než kdyby pifali do mě. Totiž někdy jako třeba tady. Co? Ty parchante. Tady teďka přemýšlím. Někdy jako třeba tady. Se dá podívat za roh. Že tamhle není nic vidět, ale když se podívám takhle dolů, tak to najednou vidět je. Většinou je to takhle jako ze strany, že se dá koukat dál, když se otočím. Protože samozřejmě ta kamera se zvedá, teď jsem vejš, než teď jsem níž, že jo? Takže vidím dál. Takový cheat. A já musím jít sem, já jdu jinam. Sem mám jít. No, ještě mám trošku vesty. Ale jinak tenhle ten cheat se dá dělat i z první osoby někdy. Trošku. Právě takhle do stran, když se kouká. Dones informaci zpátky. Jdou po mě jenom dva poldové, takže já už tady asi to nebudu řešit. Možná bych tady ale něco našel. Já tady najdu smrt a radši jdu zpátky. Rychle dolů. Se určitě budou objevovat další, jo, který tady předtím nebyli. No, ano, samozřejmě, já nevím, proč mám vždycky pravdu. Já mám 32, já umřu. Tam na mě si brousej zuby. Jak potřeba nějakou životnost. No, tak to není dobrý teďka už.
Zase nějaká kolize mi to tady kazí. No, už jdou po mně tři. To je konec. Protože jde vrtulník, že jo, když jdou po mně tři. A navíc jsou šílený, ty policajti. On se tady schová do tady tý... Jau! Pustně. Já už nevylezu. Já jak jsem tam zalezej, tak já se nemůžu otáčet. A nevidím nic. Konec. A to bych stejně nepřežil. No, jak tohle udělat? Tak já budu muset hodně rychle, abych jich postřílel co nejmíň. Ideálně žádný. Já si to asi načtu, kde jsem si to uložil. Někde, jo, já si to načtu, protože mám hodně zbraní, to je zase škoda o to přijít. No počkat. Já si to radši uložím sem, já teďka nevím, protože nechci dělat tam tu misi. Ne, já jsem co to načet, sakra. No tak teď už je to jedno. No, takže načíst hru, tohleto, a jestli budu dělat znovu tu misi s Filem. Naštěstí ne. Mám to uložený tady. Nejde se na tu loď dostat, aniž by tě spatřili. Člověče. Já bych řekl, že ne, ale můžu to zkusit. Protože oni se tam objevují náhodně, jo. To nejsou asi nějaký rozmístěný nepřátelé, jako byli, když jsem lez třeba na střechu, na zmrzlinárnu. Tak tam byli rozmístěný, tak tam asi ani nepohyboval, ale tyhle se tam furt spavnují dokola. A bez poplachu by to mohlo být jednodušší. To je fakt, ale já ani nevím, co ten poplach spustilo, protože já jsem šel až tam zadem a najednou z ničeho nic se spustil poplach. Zkusím na to teďka trošku obezřetnějc. Já jsem myslel, že mě tam nic nebude ještě zabíjet, když jsem měl jenom dojít na místo, ale ono mě zabíjelo. Takže teďka to zkusím nějak speciálně. Hlavně já jsem taky nešel tam tudy, kudy oni čekali, že já půjdu, protože já jsem šel vlastně zadem a tam se spustil poplach, takže kdybych šel normálně, tak třeba bych tam viděl, proč se spustil. Teďka si pro prachy nepůjdu, protože pravděpodobně zase umřu. Ale kdybych udělal mise se sanitkou, 12 misí, tak bych měl 150 životnosti. A kdybych udělal mise s policajtama, tak bych měl 150 brnění. Jenže na policajty to by chtělo tank nejspíš, jestli by to s ním šlo uřídit, jestli by dojel ty zločince vůbec, on asi moc rychlej nebude. No. A dělat sanitkový mise, ty... To nevím, nevím teda. A taky jsem čet, že Poldové, hele, tohle je Landstalker, mám takový dojem. Mají někde u nějaký stanice, když se jde z druhé strany, tak tam mají zaparkovaného policejního čítaha, který jde opravovat v vlakovně, kterým se potom dají dělat dobře ty mise. Takže, jsem tady. Musím tam do toho. Co kdybych, jo, já si vemu ruku. Támhle stojí Polda. To bych to vzal támhle zadem a nějak to obešel. Že oni jak mě viděli, tak šli po mně. Takže já kdybych šel sem. No tak tady mi to nepomůže. Kam on jde? On jde tam. A jde pryč. Jenže tady jde další. To bych chtěl spíš vrtulníkem. Kdybych šel vrtulníkem se dostal tamhle nahoru. Já to zkusím proběhnout. Ne, nebudu teďka plejtvat běhání, no, jestli tam dojedu, dojdu pěšky pomalinku. Pak to rychle profrčím. A tím vrtulníkem bych tam asi nepřistál. A on už jde po mně. No, teď jsem ještě nic neprovedl.
Já ho ale nechci zabít, takže já budu hodnej. Já budu prostě to kladu. Nic nedělám, jenom se tady procházím. No, poplach, se spustil sám. Asi jakmile se dostanu sem, tak já jdu blbě. Že jsem měl jít nahoru, mám dojem. Ježiši Maria. Nebylo to tady, nebylo. A ještě vejš. On tam číhá. Já jsem si to nevzal. Už mám 20 životností, už jsem mrtvej. No, kdybych se tam možná trefil na poprvý, tak by to možná šlo. No. Tak takhle ne. S takovým negativismem nejdu do hraní ani já. Furt si myslím, že dohraju Gunforce, když to spouštím. To není negativismus, to je realita. Zase si to teda načtu. A měl jsem pravdu, umřel jsem, no. No, já bych to zkusil ještě jednou proběhnout. Tentokrát ale správně. Já stejně, když je tam budu zabíjet, tak oni se tam budou furt objevovat znova. Takže ten vrtulník asi zkoušet nebudu. Puste mě, chci už do toho. No dobře, dobrý. Se měli naučit dělat odmačkávací věci. Tohle si vemu, teda to je vždycky. To je při cestě. Tak si k mě zase ukradli, jako vždy. Jako vždy tady nic nejede. Co to je za ženskou? Nevím, co to bylo, ale bylo to strašný. Tak. Jenže když to budu zkoušet proběhnout teďka zase, to znamená, že zase pravděpodobně umřu. Já bych skočil sice dolů, když půjdu zpátky. To mi trochu ubere. A než se seberu a tak, tak mě zabijou. Já se asi budu muset prostřílet. Co mi tam vůbec řekli? Řekli mi tam něco, co mi pomůže. Běž k lodi. No, bude mít informaci, jo. Počkat, ještě něco předtím bylo. Dej mi dalšího, jo, panáka. Já jsem předtím čet parťáka, proto jsem se bál, že se mnou někdo půjde a já ho budu se zase chránit. Ale bylo by to nejlepší, kdybych to takhle proběh, protože to by po mně nešly poldové potom. Já jak je tam začnu střílet, tak po mně půjdou poldové, pak po mně jde vrtulník a pak už to nejde. Že jak jinak. Kdybych tam jel na motorce, to je úplná blbost. Takže tam musím pěšky. Ten poplak se spustí, až když tam projdu. Takže i kdybych se tam plížil za nima, což ani nemůžu. Protože mě vidí tamhle na dálku. Já se poběžím špatným směrem, už to vidím. Co kdybych tady toho odprásk nějak, mám něco na dálku, tohle to zkusím. Hele, to mi moc nepomůže, ale dobře. Takhle nenápadně, oni si toho třeba ostatní nevšimnou. Padá, že si nevšimli. Tak to si nemusí všimnout ani tomuhle. To bych se musel trefit. To jde přiblížit? Ne, jsem si to rozhodil. Ježíš, on než namíří zase. Tak to zkusím přiblížený trošku do nohy, to by ho mohlo zabít. No tak takhle to taky nepůjde. Ono je totiž možný, že... Takže by to začalo úplně bez mýho přičinění. Tam nahoře kouká někomu hlava. Je k němu odstřelovačku, že bych je tady všechny postřílel. Takže to mi nepomůže. Tohle si jaký nevím, já si jemu. Co tady mám? Rokovnice na prd, na prd, na prd. Tady mám použitelný jenom tohleto, s čím se dá rychle běhat. Tak já si to vemu. Sice je to méně účinný, ale zkusím to. Tak asi jakmile umře první, tak za chvíli se spustí alarm.
Tak já jdu nahoru. Ještě nahoru, tohle tam nechám, ještě nahoru a už jsem se zase zasekl blbě. Ale zatím mě nikdo netrefil. Umři. No, už mám polovinu. No, ale furt víc než předtím. Teďka nějak doskákat dolů nebo doběhnout. Jde po mně někdo, jeden polda nebo kolik. Doufám, že jeden. By bylo nejlepší doběhnout, aby po mně další nešli. Dva poldové, sakra. No, ale furt je to dobrý ještě. No, teď se skočím. No, to jsem přesně čekal. No. Já jsem ho nechtěl zabít, protože aby po mně nešli tři. No. Tak to bude složitější. Když je odbouchneš postupně všechny, tak si toho taky nikdo z nich nevšimne. Já mám dojem, že odbouchnu jednoho, za chvíli začne ten alarm. Ale jako nevím úplně přesně, co ten alarm dělá. Ale zase... Kdybych je odbouch všechny, tak oni se tam začnou jevit. Ale možná se nezačnou. Já nevím. Já jsem to nevzal. Musím to vzít, až půjdu ven. Tak. Dej to sem, to chci. Já to doběhnu. No, pojď sem. Tak, z druhé strany. To rozhodilo obraz úplně. Tak, takže to nepůjde. Tímhle se tam dostanu rychlejš. Tu odstřelovačku bych si musel leda někde koupit. Tak já je prostě budu muset všechny postřílet, i když se tam budou objevovat noví. A pak když vyběhnu ven, tak to nepřežiju. No to prostě není plán. Vrtulníkem bych se teoreticky tam dostal. Už bych se nedostal pryč. A co je tohle? Neříkejte, že se to seklo. To vypadá na problém s mým počítačem. Ne. To je problém se hrou. A se mi sekla hra. To se mi ještě nestalo. No tohle. No tak já ji musím ukončit teda. A je to opravdu, není to ten počítač zase. Abych tady zbytečně nevypínal hru, když... Neděje se tady něco divného? Neděje. Prostě zaseklý. Tak já to ukončím. Zavřít. On to nejde ukončit. Tak ještě takhle. Tohle to taky nejde. Tak ještě Ctrl-Alt-Delete. Teď nevím, co se stane, ale se streamem. Jsem vlastně nemusel dělat takhle složitě. Mohl jsem udělat správce úloh. GTA VC neodpovídá. Ukončit. A už je to pryč konečně. Tak teď to musím spustit znova. A takhle, když to najelo tohle logo, tak se to seklo na 6 minut. No jo, tak mě se sekla hra. Načíst. Znova, zrovna jsem měl takový rychlý auto. Tu odstřelovačku, kde bych ji koupil, to bych musel do nějakého. Ale to nebude takhle. Nejhorší je, že je to jediná mise, co já tady můžu dělat zatím. Možná už to budou nějaký poslední mise. Já jsem si totiž pročítal trošku návod, jenom tam, kam jsem se dostal. Zbýval mi kousek už dohrát jenom. A ten návod byl rozdělený na dvě části. První část... Tak, nejdřív se to vemu. První část byla normálně mise bez skupování baráku.
Pak tam bylo napsáno, hele, zase rychlý auto. A pak tam bylo napsáno, pro další pokračování nebo pro dohrání nebo něco takového, musíte skoupit všechny baráky, komerční budovy a dokončit mise z nich. A to si popíšeme v druhé části návodu. Akorát je tam takový menší problém, že ta druhá část návodu tam nebyla už. Takže nevím. No. No ale teda, jako oproti GTA 3, tady jsou některé mise komplikovanější a složitější a opakuju je furt dokola. Tu trojku, tam jsem to projel celkem jednoduše všechno. A hlavně, jako když mě pošlou na loď. Všechny mám postřílet a oni se tam objevují furt nový. A ještě mi to furt přidává poldy. Takže jako co s tím? Jediný, ale že o tom nikdo nic neřekl. Právě s tou odstřelovačkou, že bych vylez někam tamhle na barák, všechno to tam postřílel. A podle mě by to ale dopadlo úplně stejně, jako když je postřílím, když tam lítnu. Se tam objeví zase. Takže nevím. Tamhle ten tam stojí podezřele, to je jasný. To prostě odprásknu. Teď to máme. A hlavně, abych si musel tu odstřelovačku pravděpodobně vyměnit tady s tím, a to já nechci. Tady s tou zbraní. No, tak ten umře, nikomu to nepřijde divný. Tohle neprostřelím evidentně. Teďka začne ten alarm za chvíli, protože už jsem jednoho zabil. Tak. No a když začne alarm, já se schválně nebudu hejbat, jestli začne. Tamhle nahoře je, mám dojem, no začne, no. Tamhle nějaký flek, to bude asi člověk. A už jdou po mně. Ale jenom jeden, ten zmizí. Se tady, a už je pryč. A tamhle nahoře ještě. To je ta hlava, co tam kouká. No, takhle ho vidím víc, tak ho nevidím vůbec. Zase pixel. To asi netrefím, to už je moc tohleto. Ale já ho trefil. Ježiši, nech mě! Nech mě! Tak, tomu uteču. On zmizí, když se na něj nebudu dívat, tak on zmizí. Tady, je tady další. A jdu domů. Tady si vyzvednu prachy. 2 litry. Nic moc, ale dobrý. Když se schovám sem, tady za mnou nepůjdou. Už jdou, už jsou pryč. No, takže tohle taky není moc bezpečný, ale je to furt bezpečnější, než tam vlítnout. Už nemám staminu. Asi pro jistotu připravím do ruky. No. Takže tohle taky nebude cesta, to nebude správná věc. Kdybych je měl takhle na dálku odprásknout, tak by mi to nepřidávalo poldy. Si myslím. Ale zas na druhou stranu by to tímhle způsobem mohlo jít udělat, i když to tak nemysleli. Já tamhle to oddělám, když jsem ho oddělal, ne? Teď ještě oni se tam budou objevovat furt znova, ne? A tady ten se neobjevil. Hele, popláři, poprvé je vidím. No takže tohle oddělám. Já ho neoddělám. Tam bude zase nějaká kolize speciální. Já si musím na něco vylíst. Co třeba takhle? No, nevím, jestli mi to pomůže, ale zkusím to. No, tak toho prostě nedostanu. No, nevadí. Já potřebuji hlavně dostat jiný. Ty, co po mně šijou, tamhle ten mi až tak moc nevadí zase. Jo, oni se tam objeví určitě, až tam vlezou. Tamhle naproti tomu, kam mám jít, tam nikdo teďka není, ale vždycky, když tam vlezu, tak tam je. Co kdybych tam šel nějaký jinudy třeba? Tudy tam nevlezu. Já tam prostě musím normálně, to jinak nejde.
je životnost pod tím, to by se mi mohlo hodit. Já sem vlezu a oni se začnou spawnovat. To asi střílí ten nahoře, jo. Tam čmoutky. No, tady je normální polda, který běží, nebo co to je. No, ty tady normálně nejsou, když jsem byl dole. Takže já zase uteču, když po mně jde polda. Abych ho setřás, už je pryč. Já, to je ten nahoře. Možná, když to budu dělat takhle pomalu. Už zase běží další. Těch tady bude nekonečno, já to vím. Za chvíli poběží další určitě. Dobrý, je pryč polda, takže já jdu. Opatrně. Zatím to jde. Dívám se za roh. Tady se nic neděje. Tady se něco děje, ale... v pohodě, co to tady bylo? Jau. Tady je někdo pode mnou. To musím udělat teď. Dobře, já ho nechám na potom. Tak ne. Jeden polda jde po mně. Schovám se, dokud zmizí. Až zmizí, jdu dál. Něco se tam děje. Zmiz, sakra. No, tak poslouchaj, to se mi líbí. To už se mi moc nelíbí. No. Oni tady budou chodit furt. Prostě není dobrý. Případně oni jdou na tu svoji pozici. Tady nikdo není. Čeknu to. Nebo musím možná postupovat takhle pomalinku. Potřebuji, aby zmizel ten polda. No, tak to zbyl ty. Tak, už bude klid. Poldo, zmizni. Ne. On nemizí. Si možná musím pohybovat trošku. Ale teďka tady nikdo není. Já nepůjdu dál, dokud nezmizí. Ty si tam klidně buď. Akorát děláš víc hvězdiček. Když se podívám tady za roh takhle, nebude tady nějaký bonus. Ne, bude tady smrt! No on mi prostě nezmizí. Možná kdybych se podíval nahoru. Ne, já se tam nepodívám. Nic. No ten polda asi už nezmizí, ono to je naschvál možná udělaný tak, abych až půjdu dolů, tak prostě tady získal víc poldů a bylo po mně. A nebo mě tady nějaký polda vidí někde. Tohle to jsou nějaký sekuritáci, ne? To snad nejsou úplně poldové. Ale už je pryč, tak. Co je? No. Proto. A ještě tady jsem přepnutý do takový divný kamery, že musím, že nefunguje myš, musím vycouvat. No, teď to musím lít. A už jdou po mě dva. Aha. Tak to jsem si moc nepomohl. No a co teďka teda? Mapa. Kdybych se náhodou dostal ven. Já jsem tady a tady je lakovna. Potřebuju do lakovny. A dva poldové není moc, ale já nemám auto. Takže kdybych se dostal pryč a sebral auto, jestli mi tam zůstalo, možná jo, tak můžu jet buď sem, ale tam se netrefím, anebo až sem, tam bych trefil, ale je to nebezpečný. Ale zase dva poldové nejsou nebezpečný. Jenže já, než tam dojdu, tak budu mít na krku tři poldy. Nebo víc. Takže já musím tady do tým. A tam netrefím a umřu. Tak přesně takhle už vím, jak to dopadne. Teď můžu hezky pomalinku jít na smrt. Co bych tady seskočil, tak se zabiju rovnou a nemám, mám to bez práce, ne?
Bych ho tak rád odprásk. A tamhle je Vesta. To bych si mohl nejdřív vzít. To ale taky nestihnu. Takže já jdu dolů. Tady bude, to vím. A on je tu dokonce tady. Tak. Teďka musím sem. Já nechci ty tři hvězdičky. Prosím, ježíš, ono jich, kolik jich tam je. Já musím jít tudy prostě. Přeskoč to. Ona to ani nepřeskočí. No, tak to už to nevypadá dobře. Ježišmarja, se zbláznili. Ale furt po mně nejdou tři poldové. A za chvíli se tak stane. Rychle to tady prosmažím. Rychle potřebuju, ať se děje, co se děje, musím sem. A rychle. A rychle na to šlápni. Jo, první plán vyšel. Teďka ještě najít tu lakovnu, která je právě na druhé straně. Já to radši objedu takhle, nebudu se otáčet. Teďka doprava. To už tady, jo. Radši, jo. Dva poldové, to jsou ještě hodní. No, zatím moc to nevypadá teda, ale... Teď nevím, jestli jsem měl zahnout, nebo to bude až tady. Jo, tady je to. Uf. No, tak pomalá taktická mise zabrala. Ještě je to nebezpečný. Ještě ty dva blikají, nesmím nic vyvíst. Ale už pomalinku můžu jet do cíle. Tak, už můžu jet rychle. Doufám, že to bude konec mise. Že mě ještě někam nepoženou. No. Nejhorší na tom bylo, oni mi furt lezou do cesty, abych nezískal ty tři poldy, protože jakmile tam vlítne vrtulník a oni se úplně zcvoknou, tak to už bych si ani nemohl dovolit dojít pro tu Vestu. No, už jsem zpátky, tak už bude snad konec. Mě za to dá litr, ne? Jak mají ve zvyku na první misi. 2 litry. Už tady se to řeže zase. Nechcete mi říct, že už tam nebude další? Ta blbost, ještě musím tisknout prachy. Teď to zmizí a teď se tady objeví mise. To je jasný. No tak jsem to nakonec zvládnul, hurá, i bez ostřelovačky. Seberu desky, zbavím se poldů, vrátím se sem. We may have 5 minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year. Either way, I want Green rolling off the presses 5 minutes after I get back. Got it? Don't you worry, Tommy. We'll be ready. Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of. All right, everybody cool? Budou v okolí. Doufám, že nepojedou se mnou, nebo někde poblíž. Nebo je zase zajedu omylem. Jo, jenom tak kecají, jakože budou poblíž. Přitom budu hezky v teplíčku, já tady všechno odřu. Takže kurýr přiletí helikoptérou do doků každým okamžikem. Takže musím za žlutým. Asi. Tady si mohu odbočit. Jak dlouho tam ten nápis bude? No asi furt. Abych na to nezapomněl. No, už zmizel. A proč tam mám dvě značky? Mapa. Jedna sem. Musím až sem a pak zpátky asi. Ale počkat. Rozhovory. Kurýr s padělacími deskami přiletí helikoptérou do doku. Takže on přiletí na to... On je žlutý a přiletí na to fialový. Asi.
Takže já jedu za fialovým. Tamhle jsou nějak divně vystavený lidi, to se mi vůbec nelíbí. To je podezřelý tohle. Já to věděl. Pryč. Ježiši. Au. Vždyť takhle vůbec gangstři nevypadají. Co to je? Co to je za feministky tady, gang? Až mi z toho došly zbraně. Ne, mě to tak vyděsilo, že vůbec nevím, co mám dělat. Chcete rovnoprávnost, tak ji budete mít. Takže já tam nedostřelím. Teď nevím, co s ním mám dělat, asi ho mám zabít. Radši se podívám, protože ono to tam něco psalo, během toho, co jsem se tady bál. Dorazil tam. To je všechno. Takže já ho musím od... Co do mě... Všichni jsou proti mně. No konečně jsem z toho babince vypadnul. Ale teda málem jsem nepřežil. To byl moment překvapení teda. Tak co já stojím s ním? Já ho nedoženu? On jde stejně rychle jako já. A už. Teď ho naberu. Ha, to jsi nečekal. On jde někam do cíle, nebo jenom tak tady bude jezdit, dokud ho nezničím. To nevím. Na čas to není. On to narval do toho. Já jako nevím, jak si představují tyhle ty mise, když mám normální auto. Je, teď jsem mohl... Já můžu vlastně střílet z auta. Tak. No to je zase ženská. Jsi tuhá? Jseš? Vypadly z tebe desky? Nevypadly. No, mám jet sem, tak jedu sem. Já bych chtěl, abych se mohl vyklonit a střílet normálně dopředu. Že to nejde, já musím jenom do strany. A to je, normálně by to problém nebyl, zas takovej. Ale problém to je hlavně z toho, že když já střílím do strany, tak mi chybí jeden prst na to, abych zatáčel doleva nebo doprava. A to se potom blbě manévruje. Jo, on tady jede ještě něco. Bude zase další, ne? On jich je víc. A mě už se čoudí z chladiče, to nezní moc dobře. Je vidět, že to řídí ženská teda, to asi jo. No, to říkám. Co to má být? Co to bylo za logiku? Ona vyskočila za jízdy a skočila mi pod auto. No a ty jsi mi jako na to, to mám je... No konečně. Myslel, že budu muset líst pod auto. Tak. To zavezu domů a můžu tisknout prachy a budu bohatý. Jsem zahnul blbě. To určitě nebude tak, že bych si vytiskl milion peněz a měl jenom milion. Určitě ne. I když je to ke konci hry, tak by to mohli tak udělat. Ke konci hry vždycky dostane člověk nějaký bonus a hromadu peněz. Jen tak. A tady by to mohlo být udělané tak, že jsem si je vytisk. To by bylo docela dobrý. Tak. Teď si chci vytisknout prachy, dělejte. Mise dokončeny, no. To není dobrý moc. Jestli to není poslední mise úplně. Jakože asi ne. Vydělávat 8 litrů bude. Dostal jsem 5 litrů. Tak já si to rychle uložím. No, já jsem si nevytisl žádný prachy. Já na to všechno seženu. A nic. Nic z toho nemám. A hlavně není ještě konec. No,
A ještě mi sebrali auto. Jako víc už se toho stát nemohlo. Ale teď mi volá, že mi poděkuje, že si vesele tiskne prachy a já nic. Hele. Ne. O nic, to mi jenom ukazuje, že tam mám tu tiskárnu. No. Ale že tam budou myslet, to ne. Nejsi ty auto, co chci. Pan Stalker. Samozřejmě, že jo. Já jsem nestál hned na plynu. Ty mi budeš otravovat, pojď sem. Oni vytáhne z auta a jde pryč. Co to je za moresy? Ty dnešní gangstři, to je hrůza. A já bych jim ukázal, jak, co má dělat gangster. První pravidlo, vytáhnu člověka ven a pak buď zbiju ho, nebo mu to ukradnu. Ne, oni prostě... Já nevím, kde je tohle učej. Takže auto vemu do garáže, to jsem mohl vzít tamhle tou zkratkou, koukám, možná, ne. Jakmile říkám zkratka, tak to znamená o 10 minut díl, že tam jedu. Takže to vemu normální cestu. A teďka asi tudy. Jo. No a teď to tady zase položím do garáže. Jo, myslím, že tady. Dost teda krátkej seznam. Ten seznam bude asi ještě jinde na tu limuzínu a tak. Zase jiný. Esperanto Stallion Ranger Blista. No tak tady vím akorát o blistě, jak vypadá. No tady ty ostatní nevím teda. No ale důležitější je to, že já nemám mise. A ani nevím o žádném baráku, kde bych ho mohl koupit. To je blbý. Ale já si zkusím tamhle to auto ukrást. Ne, to vypadá spíš jako ten, ne. Sentinel? Ten nechci. Poldové. Je to Sentinel, no dobrý. No, takže co? Já nevím, já tady teďka budu muset bloudit po městě a hledat nějaký barák na koupu. Ale on se z toho zbláznil. Tak jsem mu to ukradl, on si to vzal zpátky. No je trošku vykulejený, no. Tak já pojedu s krátkou. Třeba něco objevím. No tady takhle nemůžu jezdit. Jen tak na blind. No v životě nic neobjevím, jo. Tady už jsem možná objevil dost. Musím je trošku někam jinam. Já si to jenom takhle. Se tady teda dělám výšku takovou. Vyhlídkovou jízdu. Až se dostanu tady z té čtvrti. Tohle nikam nevede, tak se tam podívám, není to k Filovi. No, tak se aspoň podívám, co tady vlastně prodává. To není on, jsem někde jinde. Jo, tady byla taky jedna mise, ale tady jsou popeláři, nebo co to je. Tady bych si mohl skočit. Tady něco musí být, mě neříkejte. Světýlko je tady. To zmáčknout? Nemůžu. To je škoda, abych s tím chtěl něco udělat. A tohle vede nikam, že jo. No tak tady jsem taky dělal jednu misi, takže tady nic, no. Takový zajímavý. A to vemu zpátky. Teď jsem řekl, že jdu dělat vyhlídkovou jízdu a jezdím tady po nějakých dolovacích mašinách. Tak, zpátky. Ne, tady nepůjdu na jídlo. To už známe. Já půjdu na jídlo někde úplně na druhém konci. Tady jsou na mě zlí. Kde bych mohl něco koupit? Pojedu furt doleva.
ten hotel by se hodil, jenže ten koupit nejde. Já mohl bych se podívat vlastně na ty, hele, nedá se sem zajet. Hele, co pak to tady je? Co je tohle za auto, není to, co chci. Musím to testnout. To je zrovna to plavací hnusný, co nechci. A je to zrovna to, co chci do garáže. Takže ho odvezu do garáže, ale ještě se tady porozhlídnu. Skokánek, ten musím využít. Ježišmarja, to jsem neměl dělat. Ano, protože by to skončilo přesně takhle. Takže už s ním nejedu do garáže. Ale je tam balíček, ten si vemu. No tak můžu pokračovat v jízdě. Tady si vemu třeba dodávku, nebo tamhle to by mohlo být taky do sběru. Jak se to jmenuje? Glendale. Možná. Kdo ví, co to je za škrábanici. Ale to nechci, takže já pokračuju. Tady by se ještě někde dalo něco koupit možná. A tady asi ne. Tady to jenom trošku dolů, tady jsem nejezdil. Taky speciální skokánek. A tady si jdu na jídlo konečně. Ono to stejně nejde. Protože už jsem to zkoušel. Mám si radši ruku. No tady to, já nevím, jak se tady jí. Hej. On to chce nalíst do auta. Já jdu k němu. Co když si to s ním vyřídím ručně? Hej, tady jsem hambáč. Nic. No a teď já se nedostanu pryč a už tady budu se pracovat jako prodejce. No, dobrý. No, takže najíst. Maria. Co je tohle? Takže najíst se tady nedá. Tak já nevím, třeba to jde jenom na Xboxu. Regina. Tak v tom jsem ještě neseděl. Za celou dobu, co tady hraju. Tam si můžu koupit hadry. Nevím jaký, tak to čeknu. Tepláky, teplákovka. No, proč ne? No tohle už jsou zkratky, které nikam nevedou, takže tam nejedu. Takže normálně pokračuju. Aha, tady je moje známá zkratka. Ale já se podívám sem. Lafist. Tady už jsem to řešil a vyřešil. Tady už se nic neděje a dít nebude. Second hand. Taky nic. Takhle tady nemůžu zkoumat každou budovu přece. To si budu muset prostě najít na internetu, kde co kde je. Co si můžu koupit. Jo, sem jsem se chtěl podívat, ano. Tady by měly být nějaký závody. Odevříno od 20, mám dojem. To je parking, tak pojedu do parkingu. To je docela nebezpečná ulička teda. Člověku ujede noha a skončí ve vodě. Co je tohle? Nic. Taxík. Tady je ten parking, sankra. Potřebuju dovnitř. Furt ještě dál. To je tady furt dokola, ne? To je asi všechno, tohle ten parking. Celou dobu, co tady jedu. Tak to je jediný, kam já nechci. Já chci do dveří hlavních. Ty budou vepředu. Ne, jsem se díval po autech. No, tak jsem se hezky projel a teďka najdu hlavní vchod. Tam se dá jít jenom pěšky, jo, to mi neříkejte. Asi jo? Já tam jdu pěšky. Co to tady je za ceduly, jenom tak? Ještě vejš? Asi jo.
Ale je tady vchod. No, dobrý. Drifting. Projeď všemi kontrolními body. Zbláznili. Pro opuštění mise se postav na růžovou značku. Všechny body, vítě jich tady milion. Je to na čas. No tak tu vůbec. Jeden. Co on nesebral? Ale on čas přibývá, takže to bude asi jenom na rekord. Takže to je jedno, za jak dlouho to udělám. Jenom když to udělám, co to je? Dajte mě na tu úzkou zeď mám najet, jo. Jenom když to udělám rychle, tak budu asi mít víc bodů, nebo... To zkusím z druhé strany, tady to vypadá tlustší. A jestli... Tak tudy to asi neskusím. Jestli to na tom návodu říkali dobře, tak za to dostanu stovku, jo. Snad ne. A tam byly nějaký auta, to se mi nezdá. Musím rozjet asi víc. Tohle teda dělat nebudu, jestli tady budou takovýhle zdi. Au. 20 sekund dostat se na motorku, to je hezký, ale to zkusím pěšky. Pěšky je to jednoduchý, ale to asi neseberu, co? Seberu? Neseberu. Škoda. To by asi pak postrádalo smysl. Tak ještě jednou to zkusím. Já nic nevidím. To prostě bych musel být moc dobrý. Tak to nic. Bonus za blázním kousek. No. To bych tady byl... Já, tamhle to si musím zkusit. Ten loping. Bych tady byl moc dlouho. A navíc se k tomu můžu kdykoliv vrátit. Já jsem ho minul. To je plný raid tohleto. Teď mám malou rychlost, to nedopadne dobře. O, dopadlo. No tak já už chci pryč, já jsem myslel, že tady budou auta. No, mně se nezdařilo. No dobře, tak to jsem si vyzkoušel, to je sice hezký, koupit se to nedá. Přeskočit se to aspoň dá. Fichtla nechci, tohle taky nechci, ale velmu si toho, když tady nic jiného není. A ještě v obědu zbytek toho ostrova jen tak ledabile a tím to pro dnešek ukončím, protože pak si budu muset najít. Kde je něco, co si ještě můžu koupit. Rychle, já to kradu moc blízko. Dobrý. Moment, ještě jsem tam viděl nějakou... Co děláš? Tady jsem viděl nějakou odbočku do lesa, do něčeho zeleného. Tady je nějaká dráha ještě. Ježiš. Nebo se mi to zdá? No je tady jenom... To není dráha, to je cesta. Někam vede. Tady jsem ještě nebyl. Musím prozkoumat. Rád bych jako osedlal ten tank ještě. Já nevím, proč každý auto musí skončit na střeše. No to určitě nikam nevede, jenom prostě... Ale jo, někam to vede. Tady je ta dráha, co jsem myslel. To není ta s těma autama. Tohle je nadálkový ovládání s autíčkem. To není destrukční derby. Tady by mělo někde stát auto, do kterého si nasednu. Hele, já si tady doplním životnost. Tamhle. Tohle nevypadá jako ono. Já jsem si ani nedoplnil, jak to. Že by to bylo ono. Co mi nezdá. Ukáž. Je to ono, ale to není to, co jsem zase... Já
jsem myslel, že tady budu jezdit malým autíčkem na dálkový ovládání. No tak tohle bych měl zvládnout. Tohle je v pohodě. Snad, jestli to není na čas. Respektive jako na čas, že by se odečítal, to není. Že se přičítá, to mi nevadí. A že skončím na střeše, to mi vadí. No proto. Chtěl jsem říct, že už jsem se chtěl divit, ale já bych se vlastně ničemu nedivil. Protože zůstat na střeše, to je můj jako jediný způsob parkování. Kolik ještě to nepíšou. Prostě musím dojet do konce, takže na začátek. To už bylo druhý, málem na střeše. Já už jsem zatím ztratil všechny dveře, kromě jednoho. Jedněch. Tak. Musím opatrnější, já nemusím spěchat. To je v pohodě, v klídku. A vychází slunce. Tady v těch starých hrách to ještě jde, to je ještě jako efektní to slunce, ale v nových hrách je to tak realistický, až člověk nic nevidí. No, už jsem na konci, že jo? Ještě ne, jo. Už mi sem dali dokonce nový auto. Tak tohle je poslední. Tohle musí být poslední. Jo, oni se objevují furt nový, jo. Já myslel, že tady jsou všude. Oni se objeví vždycky ten jeden přede mnou. Šmaria, kolikrát to mám objíždět? Toto nebudu dělat 10krát. Končím. Jak vylezu. Nepovedlo se ti překonat rekord. No, žádný rekord nechci překonávat. Já jsem to chtěl jenom dokončit. Se zdržujou. Máme nějaká speciální cedule nahoře. Barevná. Znamená to, že tam něco je, že si to můžu koupit. Budu se tam podívat. Tak, co pak to tady je? Nic. A nic. Tam něco bylo. Vzadu jsem něco zahlíd. Výtržnost. No, to nechci. No, já to vidím, že nic nenajdu takhle. Ale aspoň se teda projedu. Chtěl jsem to vzít takhle po okraji. To tady už jsem tady na okraji. Takže musím tudy. Případně bych mohl nakrást ještě ty auta. Jenže přesně zase nevím, jak vypadají, takže to taky nepůjde. Takže tady musím na most. Jinudy to nepůjde. A že by mi někdo aspoň řekl, kde se dá co koupit. Už jsem tady koupil všechno, co šlo. No tady nevyskočím, malá rychlost. O, už vím. Ještě se teda podívám na tu druhou půlku ostrova. Jestli mě tam něco nepraští do oka. Tady zase nějaká značka. Jsou hasiči. Pohodové. Kde je ten most? Už se rýsuje, nebo se nerýsuje, nebo kde to sakra jsem? Ježíš, teď jsem si přepnul mapu. Teda, já jsem úplně jinde. Ale dobře. Opakovaný záběr. Já nechci, co mi to dělají? Jak jsem to pro boha zapnul? Puste mě. Já se z toho zblázním. Oni mě prostě nechtějí pustit, aby si koupil tu určitě poslední budovu, co tam je. Změna ovládání. Tak. Oddálit, nastoupit, radioklaxon, změnit, sprint, ruční brzda, cíl, přikrčit se akce. To žádný opakovaný záběr není. Co jsem mohl zmáčknout? Maximálně R?
autě. R. To je rádio. Střelba, další zbraň, předchozí zbraň. Dopředu, dozadu, doleva, doprava, přiblížit, oddálit, nastoupit nebo vystoupit. Rádio, klaxon, submise, změnit pohled. To jsem udělal omylem. Pak jsem to chtěl dát zpátky. Skok, sprint, ruční brzda, cíl, přikrčit se, akce, tabulátor. Pohled, náklon, pohled. Tady prostě nic takového není. Já jsem spustil něco, co tady není vůbec. No, konečně. Já nechci. Dejte mi normální pohled. Tak, konečně, jsem zpátky. Teď vůbec nevím, kde jsem. Já jsem dobře. Já si vám radši jiný auto rychle. Abych tam byl rychlejší. Dej to sem, tohle vypadá dobře. Fénix. Tak to taky nechci. No. Tady ta gangsterská vila koupit nejde. Navíc má zatlučený okna, tam by asi žádný mise nebyly. No, tady bych se musel projet někudy, někam, kde jsem nebyl. Třeba tady jsem nebyl, tady jsem byl hodněkrát. Tady něco je, to je zase výtržnost. No, takže já jsem skončil. Já budu muset pokračovat tím, že tady se dá něco koupit. Hele, už jsem chtěl říct, že budu pokračovat na Google. Takže 2500, nějaká zastávka, ne? Takový barák obrovský. To bylo snad levnější než ta chýše na střeše, co mám. Co to můžu uložit, no, to je celý. No, jsem si moc nepomohl, teda. Řekl bych, že vůbec. Ale nějaký pomáhač. Ještě se chci podívat tady, tady asi. No, tady se dá jít do toho obchoďáku. Tam vevnitř asi taky nic nebudu moc koupit. Jestli pak zjistím, že jo. Vlastně nějaký taxík. Něco odevřeného tam mě ale nepustěj, ne? Pustili, ale nic tady není. Vypadá jak nějaký divadlo, nebo co? No, takže to je asi všechno. Já opravdu budu muset pokračovat na Google. Podívat se, kde jsou tam všechny baráky, co se dají koupit. Protože už mám prostě všechno, co jsem potkal. Možná jsem něco potkal, nekoupil a zapomněl. Tak je možný. A ještě bych se mohl podívat na ten tank nebo vrtulník. A to by skončilo zase smrtí, to vím. Protože bych to musel krást z vojenský základny. Takže nic. No, co je tady to za speciální vilu? Tam se ještě podíváme, jestli to náhodou nejde koupit. Jde? Hele, no to je náhodička. $8000, ježiš, co to tady máj. Můžu uložit misi, no. Hele, garáž. Můžu uložit i auto, no. No, tak já si to teda uložím. No a teď jsem opravdu skončil. Tady nic není. Já bych se mohl porozlínout ještě vrtulníkem, ale když ta ikonka je jenom z jedné strany, je tak malinká, takže tak bych stejně asi nenašel.
co se ještě bude koupit. Tak nějaký zajímavý barák. Poldové. Ty si asi koupit nemůžu. Tohle to lakovna, to si taky koupit nemůžu. Tohle vypadá zajímavě. A to si koupit můžu, ale už třetí barák. A ten bude zase za 4000 a taky jenom mi dá safe. Za 6 dokonce. Byt. Jsem si nekoupil ani barák, ale jenom byt. A garáž. Tak si to zase uložím. Tak když mi to tak jde kupovat, tak já se ještě kousek projedu. Na zbavení se poldy. Nic, co je tady to za speciální, jo, tam jsem vlastně byl. A to vemu třeba tudy. Teď už mám takový dojem, že už nic nenajdu. Jo, tady se můžu podívat, tady je akorát výtržnost. Ne, není, ani výtržnost tady není. Co jsem to tamhle viděl? Jo, to je proti policajtům, vidím to dobře. Jo, škoda. Ale to vypadá zajímavě, ten barák, ten by možná taky šel koupit z jiné strany třeba. Tam se ještě podívám. Tady? Nešel, no. Je škoda. Takže opravdu půjdu pokračovat na Google. No, ale nepřijde mi to jako dobrý nápad, tak nechat tady hráče bloudit po celé mapě. Až najde nějaký barák. Doufám, že teda opravdu ještě nějaký mám hledat vůbec. No nic, takže já to končím pro tentokrát. Podívám se na Google, vygooglím si to, který barák mám koupit. Tenhle ten mám koupený. Tady ten napravo. To už je moje dávno. No a zítra bych to teda dokoupil. Já sice mám málo peněz, jo. Ale tak já si vyzvednu, mám tady tiskárnu peněz a vily a všechno. Takže tam, když to v obědu vyberu prachy, tak pár peněz seženu. A nejdražší bylo to Malibu, ten klub. Takže si myslím, že už dražší věc tady nebude. Tam je sice nějaký ten mrakodrap někde. Ale ten taky nepůjde koupit, to je jasný. Ještě bych se k němu mohl podívat někam. Ale to je rychlá motorka. A má nějaký markodrap. Hele, Vesta. No tak to si ještě uložím s Vestou. Tady si mám nějaký zapadlý auto. Banshee. Zajedu si ještě jenom tak někam, kde to jde uložit. Ale hlavně... Jak to, že jde po mně poldo? Co jsem vyvedl? Jsem někoho zajel? Ani nevím. Tady si to teda uložím. No a nepůjdu za tím panelákem. Tady si to prostě uložím a uvidím. Příště uvidím, co dál. Jako přepne se to, přeplo se to. No, dobrý. Takže zase příště, no. Příště předpokládám, že už to bude naposled z GTA Vice City, protože už se pravděpodobně dostanu. Jenže já bych chtěl ještě vidět ten tank a ten vrtulník.
Ale když mě tady zabíjí takhle hrozně rychle, a mám docela i pocit, jakože na tom novějším počítači mě to zabíjí nějak rychlejš. Než dřív, jako. Nevím, no. No takže podívám se, co si mám koupit. Koupím si to příště, udělám poslední misi, která tam na mě určitě čeká. A bude konec. A co budu hrát pak, to teda opravdu nevím. Protože já jsem sice chtěl hrát ještě z Amigy hry a z hracích automatů a podobně, což chci furt a z Commodore 64. Jenže tady na tom počítači to nemá vůbec smysl řešit. Občas něco si střihnu, ale pak se to zpomaluje a je to o ničem. Takže radši chvíli počkám a pak to budu až na novém počítači řešit. No a to je pro dnešek teda všechno. Takže zase zítra. Jo. Tak čau.